Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska tady máme hru Emergency. Takže lidi, každopádně teď se budeme podívat na to, co se tady stalo. Tak lidi, je vlak! Vlak, podívejte se. A nazdar, podvozek řídit, tak to není dobrý, to si nesmíme nechat ujít. Takže lidi, viděli jste, co se stalo s vlakem. Vlak prostě jel a máme tu vrtulník, to je ještě lepší. To je nejlepší, když tady vrtulník, no a běžte. No, cici. No, ale vrtulníku jako ty už taky tady viděli, co představuje, jak to zrovna oni nemají daleko. No a vy asi ti budete muset posít, no. Tady dva doktoři, tak snad to jsem schopný zvládnout. No asi po té bouřce, co se tam stalo, tak... Takže jo, no. Jo, ty lidi přitám sem. No a teď on mi přitám tady to. Vytáhni. Tady výkon do toho zase mám ono zápasu. Je za přičok přitám. Tady a půjdu sem. Tak. Onem tady. Onem a teď ještě tady. Tak tady. What's up, listening? Yeah? Tak, už honem. Co, odnesně. Je to co, jak ty. Poslali o to, aby tady ty jo. To byl asi. A ty nebude přijít, ty bude asi hodně přijívat, jak to tak pozoruju. Ještě tady. No. Takže to honem. To by co ještě. Tady samozřejmě. Listening! What's up? Yeah? What's up? Tak on my way! Yeah? Listening. Tak, co ještě tady. On my way. Tady odpuntu. Listening. Yeah? Listening. Yeah? On my way. What's up? Got it! What's up? On my way! Listening! Listening! On my way. Co ty vrtulní? No, on my way. Yeah. Got it. Yeah. Tak, ty běž Roger. Sem, no. Yeah. On my way. Listening, Roger. Viktor si ty ho nemůže ani dát volno po. Yeah. Listening. No, ale... Postaví se drobová o to. Postaví se o to, aby ty tady ti lidi tak ten se v těm, ať to ti lékaři nemají takhle daleko, no. Jo, asi no, tak pecka. Tak, teďkon sem. Hele, ty jo, to je docela úplně, tam je ty doktoři byli schopni, ale tak. Co by se mi dostali, aby to nemuseli říkat, že jim mají. Jsme jeho měl věcí. Tak to dobře, no, doktor si tak půjde trochu. Tak ale vy ho tady přeneste. Ale vy se utáhněte, vy se utáhněte. Už se ty, doktore, můžeš pomoct. A... No, ale doktore... Ale
takový pocit, že, sami, že jsme asi neudělali úplně nejlepší věc, ale už je to dobrý. Můžeme tohle to nechat na pokoji, aby už se o to postarejte. Vy se o to postarejte, doktor, ten ještě to tady bude muset hodně zachránit. Jo, všichni víme, jak je dost nepříjemný být někde tamhle, ležet někde tamhle v tomhle tomu kameništi. Kameništi. Jo, ty udělej tady, udělej. Listening, Roger. Listening, on my way. Listening. Pak ještě? Tady, no, tak to máme na pěkný závěs. Ale doktoři se snaží. Yeah. Je to mít, to tady docela dobře zvládá. Tak, ale teď je důležitý, aby se s těmi doktory měli poradit. Tak, paráda už. To vypadá dobře, ale teď už se na to vypadá. Už tady pomoct. Jo? Yeah. Yeah. What's dělat. Up? To je už, What's up? Got it! What's up? Yeah? Jdeme starý. Listening! On my way! Listening! Roger! Ještě někdo, jo. Teď by mě zajímalo, ale kde? Tady, no. Tak tam asi... Tak nedojdou. A teď už teda nevím, kde jsem půl. Tak honem. Ale jo, tak to je jedna scénička za druhou. Ještě pohodlný a docela dobrý. Ale ještě... Tady řekněte mi, kdo ještě. Kdo ještě tady potřebuje pomoc? Protože už asi nikdo, nebo nevím, ale zda, že... Co? Vidíte, listening. What's up? Ježiš! Listening. Doktore! Roger. Pardon. Yeah? Got it! What's up? Yeah? What's up? What's up? Got it. Yeah. What's up, Roger? Yeah. Tak zaplať pánu, že to nebylo úplně ideální tohleto. Ale nebylo úplně ideální. What's up? On my way. No, ale ty už radí od něho odběhni. Když tady zachráníme pro Boha. Tak. Yeah. What's up? On my way. Tak. Tak sanitka další jede, kde je další? Měla by už asi tu bejt, ale tak co, že jo, co s tím že dělá? Tak tady doplník už nemusí zastřelovat. Tak už to jede, tak. No. Dopadně, to... Tak. No, tak tohle asi aspoň víte lidi, co se stane, když jakým takovou nehodu to způsobí, když vlaku podjede podvozek. No a paráda, dostali jsme bonus. No, jo. Tak. Tak jo lidi, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám určitě dejte like, pokud mi chcete pomoct, tak můžete dát odběr. A já se budu těšit u dalšího videa, takže zatím čau.